Tento týden opravdu tady máme nepředstavitelný a fantastický hudební svátek. A já si myslím, že nám to dojde někdy až možná ještě později. Takže já vám moc děkuji, že zaplňujete tyto nádherné prostory. Věřím, že jste se radovali z toho, co jsme už prožili. A chci vám popřát, aby dnes nebyl rozezněn jenom tento kostel, ale také srdce každého z vás. Rád bych vás přivítal na dnešním koncertě. Velmi mě těší, že vás přišlo tolik. Ten dnešní koncert je totiž velmi a velmi výjimečný. Já jsem na svém pátečním koncertě říkal, že se dostáváme na úroveň Pražského jara, ale já bych to ještě povýšil. My se dostáváme tímto dnešním speciálním koncertem na úroveň minimálně nejlepších evropských festivalů. A to je věc, kterou jsem si tak nějak ve své hlavě a ve své mysli přece vzal. Povýšit Kocianovo ústí na báječný festival plný skvělých umělců. Mé pozvání na dnešní vystoupení přijali dva báječní umělci. A to jeden z nejlepších světových dirigentů, John Axelrod, a světová violová hvězda Maxim Rysanov.